Čau, ukážu vám white label oblečení z jarní kolekce Killer and Sons. Jak jste si všimli, tak je to dabovaný. A nevím přesně, co jsem říkal, ale rozhodně jsem to nenahrával. Takže tady máme první tričko a je s holubičkama, což je motiv z předchozí kolekce. A tady je použitej jako all over print. Tričko je prodloužený a má takhle po stranách zip. Tak už bych to mohl schovat. Jo, všechny trička nebo některé trička mají tady takovýhle gumovou aplikaci za krkem jako místo loga. Co tam máme dál? Tričko na motivy basketbalového týmu Brooklyn Nets, Pray for Brooklyn. Vpředu je velký potisk semknutých rukou a možná ještě vzadu něco, na to si počkáme. Jo, tady jsem se rozplýval, tak je to trošku příjemný, hladký a hebký. Tohle je super motiv, logo baseballového týmu LA Dodgers s uvázaným šátkem, bandanou. Takže trošku odkaz na gangy v LA. A tohle je headliner kolekce. Skvělý tričko vzdávající hold zesnulému rapperovi Biggiemu. Je to takový mozaikový print. Docela se mi líbí to provedení, že to je takový vektorový hranatý potisk. Tyve, teď jsem nahrával ten šum. A k tomuhle tričku jsou i kšiltovky, a to i s tupekem, který ho vidíte teďka. Tady ten tupek je na tričku s černým podkladem. A tady už můžete vidět, že ne všechny trička mají gumový trojúhelník na krku, ale tady je normálně etiketa. Tohle tričko je z White Labelu a mikina k němu se mi zatoulala ve videu v Black Labelu, takže kdybyste hledali mikinu s tímhle motivem Le Enfant Terrible, tak je ve videu s Black Labelem. Tričko je sešitý z několika bloků a je takový černobílý, jednoduchý. Další jednoduchý motiv je tady ty iluminácký ruce do trojúhelníčku. Je to jenom taky jednoduchý šedý a na zádech je ten trojúhelníček ještě zvětšený. A je tady další modlící motiv, Savior, a na zádech je velká socha v realistickém podání. Tohle mi přijde trošku jako inspirace myškou. Myslím si, že Killer and Sons trošku tady vzdává hold. Protože to je jasný Death Adder a i ty nápisy vzadu Harlem Hustle odkazují na čtvrti New Yorku, kde myška začínala svůj business. Jdeš? Mm-hmm. Tak a poslední tričko, myslím, z White Labelu je zase takovýhle iluminácký ruce, a tentokrát v barevnější verzi na tričku, který má takovýhle dresový materiál ještě přes ramena, vlastně až dozadu. A tady ten motiv Dynasty. Tmavě modrá barva, kdyby to nebylo poznat. Některé ty motivy jsou samozřejmě i na mikinách, třeba tady ta holubice je na skvělé těžké mikině celkem s takovým boxlogem tady. A docela nenápadnou klokaní kapsou, která není vidět, protože ten potisk je až přesto, takže je to docela mají vymyšlený hezky. A mikina je taky rozepínací, takže bude prodloužená. A vnitřek mikiny je takhle zčesaný bavlny, takže trošku chlupatý. Kapuce je počítá bavlňou, takže příjemný. A na mikině mám i toho tupeka, ale B.I.G.ho asi ne. Mikina je teda žíhaná šedá a ten přední vlastně panel celý je z takového sublimačně potištěného materiálu, takže je možná trošku umělejší. Vevnitř to trošku znát, že tam je jiný odstín barvy, ale vypadá to docela stejně. Takže takhle. A tady je už oblíbený motiv Money Rains. Make it rain. Tohle taky myslím
upgradeovaný z minulé kolekce, vlastně ten motiv té kotvy. Crew Strong, ok, díky. Je to výšivka, není to potisk, takže celkem kvalitní výšivka. Taky těžká mikina. A zevnitř taky z té česané bavlny. A je brutálně těžká. Tady ještě trojúhelníček vyšitej na rukávu s hvězdama. A ještě mě dost baví tahle sepraná mikina. S palmama, s kříženýma, takový South Beach, Miami barvy. Tahle mikina je naopak docela tenká, jakože je těžká, ale není to tlustá vrstva. Na zádech má takovýhle velký kruh a je těžká, protože je z French 4 úpletu, takže tam je hodně toho materiálu nahuštěnýho. Takže vypadá takhle. Pojďme na kraťasy. A tady zase jsou nějaký plameňáci South Beach. S tomhle tam máme stoprok šiltovku, to se koukněte do dalšího videa. Kraťasy jsou dresový, ale dvouvrství, takže nejsou úplně průhledný. V pase guma, tkanička, dvě kapsy. Ještě tady je vlastně takováhle nášivka, jak bývá na dresech, a kapsa na zip, takhle vzadu. Pak jsou tady teplákovkový kraťasy k tomu těm holubicím. To je tady ten motiv Savior. A kraťasy jsou z té broušené bavlny, chlupaté. Zbytek dvoje jsou zase dresový, tak jak ty první. Tyhle ty jsou trošku gangsterský, na boku je takový paisley kruh. A poslední jsou Woodland.